Tyjo, jdeme na to. Máme první díl našeho nového podcastu. Náš podcast se jmenuje Ladies in a Reel. A proč? A proč? Řekni, kam čeho byste na to přišli? Nebo tenhle hezký název respektive jste vymysleli? No, protože ladies jsme, že jo? Jsme dvě krásný ženský. A in real to je jasný, protože podnikáme v realitách. Stejně jako já, tak i ty. Jak dlouho děláš v realitách? Jak jsme jeli autem a volali jsme si, tak jsem právě nad tím přemýšlela a říkám, pane bože, takže si ani nepamatuješ? Ne, vůbec, jakože ty roky to tak jako plyne. Jo. A když jsem si říkala třeba 3. rok a 4. rok a teďka si myslím, že to už je víc. To už je víc, no. Vlastně Valince je 7 a takže jedu 6. rok. Ty už jo. No, chápeš to? Tak já 11. Takže to už je taky co říct, jo. To je mazec. No. A baví tě to pořád? Hele, baví mě to moc. Já jako strašně ráda pracuju s těma prostorama a miluju nemovitosti. Já prostě třeba i doma. Jsem čekala, že řekne, že miluju ty lidi, se kterými pracuji. To taky určitě, to že taky. Jo? Ale prostě já mám ráda domečky jakýhokoliv typu. Mám třeba doma slánky. Ve tvaru domečku. To jsem si všimla minule. Jsou hezký, vy? No já jsem si nejdřív říkala, já jsem vůbec nevěděla, že to je slánka a pepřenka. Ale dobrý. Jo. Pak jsem na to přišla, že máš domečky i na stole. Jako, takže opravdu realitní makléřka tělem i duší. No. Takže přesně, máme rádi domečky. No a co ty máš ráda domečky? No, hele, já jsem se k tomu dostala trošku jako slepá k houslím, jak se říká. Protože když bylo Marušce, tý mladší mojí dceři rok, tak mě začalo doma jako svrbět už, protože už jsem byla 3. rok na mateřský. Jako a... Vidíš, tak to jsem úplně zapomněla, že jí byl rok. No, taky, jako v Valince jsme to měli podobně. My jsme to měli úplně stejný, to k tomu se asi dostaneme. No. K těm našim příběhům, proč jsme tady spolu vlastně. Tak jsem si říkala, já už musím něco dělat, nebo z toho doma zblbnu. A úplně náhodou a strašně to ovlivnilo vlastně celou moji kariéru. Jsem narazila na inzerát tenkrát jedný franšízy Remaxu a oni tam jakoby dávali dokonce možnost maminkám na mateřský jako na stáž, jo. Aha. Takže já jsem tomu majiteli hned napsala e-mail pozdě večer a on mi hned druhý den ráno odepsal, jakože ať přijdu a to. Druhý den jsem tam hned šla, byla to strašně rychlý, nebralo to strašně obrátky, hrozně jsme si sedli tenkrát s tím Honzou a nakonec z toho vzniklo to, že jsem s nima podepsala rovnou smlouvu, žádnou stáž jako a začala jsem vlastně pracovat jako makléřka. Takže to bylo strašně rychlý, protože mě vždycky taky bavily developerský projekty, nový byty, prostě ty vizualizace. Mně to strašně líbilo, taky po té vizuální stránce. No, takže proto, když jsem to hledala, tak mezi tím jsem našla tenhle inzerát, jo. Takže to byla hrozná taková náhoda, který potom podle mě určují ty naše jako životy, no. Takže zaplať pánbu za to. A od té doby se to se mnou táhne, no. A když bych se ještě vrátila zpátky vlastně k tomu, jak jsi říká, objevila jsem ten inzerát, ale předtím byl asi nějaký impuls, jako proč jsi to vlastně začala řešit, jakože... No, protože, říkám, už jsem byla se starší dcerou 2 roky doma, s mladší rok. A po 3 letech za první nám docházely prachy, co si budeme povídat, jako. A hlavně už jsem si říkala, musím začít něco dělat, nebo z toho doma zblbnu, jako. Já nevím, jestli jsi někdy měla ten pocit, a myslím, že se k tomu ještě kolikrát dostaneme v našem podcastu, že když je ta ženská doma na mateřský sama a s jedním nebo i s 2, nebo nedej bože s více dětma, tak to za chvíli začne jo, přesně tak, jako ztratíš mozek, ztratíš myšlenky, do dneška mám pocit, že nemůžu vždycky najít nějaký slova, že se neumím vyjádřit a jako vždycky jsem předtím pracovala hodně, dělala jsem v PR, psala jsem texty, byla jsem s lidma a začalo mi to chybět prostě přirozeně, jako byla jsem pořád v kontaktu s nějakýma lidma. A tady se to krásně propojilo. Propojilo se to hezký prostředí, o kterém jsi mluvila ty. Když si říkáš, že se ti to líbí, mám to hodně podobně. A propojili se ty lidi, klienti, kupující, prodávající, právníci. Prostě setkáš se spoustou lidí. A propojilo se i to, co jsem dělala. Jako hodně jsem psala textů, což tady v té makléřině prostě je denní chleba. Takže to byl takovej ten impuls. No a předtím jsi ale nepodnikala. Předtím, před Teskou? Vždycky jsem byla zaměstnanec. A ty? Jak jsi to měla ty? Jako? Ty jsi podnikala předtím? Já jsem byla i zaměstnanec, i jsem podnikala. Aha.
Víš, to jsem ani nevěděla. Já myslela, že jsi vždycky jenom pracovala. No, vidíš, tak se ještě dozvíme každá o sobě něco nového. Ale vlastně ty, když jsi neměla tu zkušenost, jako i my v rámci rodiny, prostě jsme vždycky jako podnikali, takže jsem k tomu měla blízko. A když jsem byla zaměstnanec, tak to byla jenom taková jako, já jsem potřeba překlenout nějaký jako období, kdy jsem potřeba mít nějakou jistotu měsíční na nějakém místě. Ale vždycky jsem věděla, že prostě jako to není ta pravá cesta pro mě. Ale vlastně jako, když se takhle s někým bavím, tak pro někoho, kdo předtím podnikal, tak je vlastně pro tebe jako hrozně jednoduchý se přepnout do jakýhokoliv podnikání. Jo? Tak je to třeba tohle, nebo si otevřu nějaký obchod a tak dále. Ale vlastně pro člověka, který vždycky jako byl zaměstnanec, mám jednu kamarádku, která taky je jako na to zvyklá a je pro ní strašně těžký vlastně udělat ten krok. A ty jsi ještě byla na mateřský, jako víš? Vídala jsi se s někým, třeba s nějakou podnikatelkou, nebo jak jsi vlastně jako na to přišla? Že tvůj partner tehdejší byl taky zaměstnanec. Jo, jakože kde jsi to vzala v sobě tu odvahu? No, tak já musím říct, že v tomhle jsem asi strašný střelec a vůbec jsem o tom takhle totiž ze začátku neuvažovala, že to je vlastně podnikání, jako jo, prostě. A protože, jak jsem říkala, prostě neměli jsme žádný jako peníze a já jsem hledala vlastně něco, v čem jako začít s nějakým jako minimem, jo. A myslím, že se k tomu ještě taky, k tomuhle tématu dostaneme spolu. A jako tenkrát asi hodně naivně jsem si říkala, no tak tady vlastně k tomu žádný prachy nepotřebuju, jako prostě. To jako jde úplně bez ničeho. Jako. Ježíši Kriste, to byl můj největší omyl, jako, který jsem udělala, nebo který jsem kdy měla. Zaplať pambu jsem to nějak jako ustála, ale prosím vás, jako nikdy si nemyslete, že k žádnému, jako, nebo k rozjezdu podnikání nepotřebujete žádný peníze. To je prostě největší blbost. Jako, takže opravdu tohle si nikdy jako nemyslete. Minimálně potřebujete spoustu času, energie, nadšení, píle, vůle, nebo já nevím, jak to máš ty, ale myslím si, že to je jako stejně. Takže vůbec jsem vlastně si neuvědomila, že to je podnikání a říkala jsem si, dobrý, mám mateřskou, že jo, nemusím platit sociální, zdravotní, přesně, prostě. To je to zázemí, dobrý. To je to zázemí, ale ze začátku jako myslím, že to bylo fajn, jako, že na tohle to bylo jako dobrý. No a až samozřejmě po několika měsících jsem říkala, aha, tak ono mi nechodí jako 15. žádná jako výplata. A musím říct, že do dneška je to vlastně to jediný úskalí, se kterým se potýkám, taková ta nejistota. Ale to mají asi všichni, by řekla podnikatelé, pokud už nemají nějaký miliardový obraty, že jo, nebo něco v tom smyslu. Oni akorát jdou v jiných číslech, ale prostě taky mají ty obavy. Přesně. A to je pravda, no, vidíš, já se na to nikdy takhle jako nedívám. Jako ty ale máš úplnou pravdu, že asi řeší to samý. Ta nejistota je vždycky. Ale já jsem se asi vždycky uměla postarat jakoby sama o sebe. Nikdy jsem se jakoby nemusela jakoby spolíhat na nikoho jinýho, ale kdy to ani nešlo. Takže vlastně jsem to brala jako normální, že prostě to musím nějak jako... Musím to nějak urvat. No. Takže, a to máme si myslím společný, tohleto. Určitě. Jakože víš to, nikdo jiný to za mě neudělá. Přesně, a já to udělám nejlíp. Jo. Ještě to udělám nejlíp. No. Ne, to ne, ale já si myslím, že jo, no. Ty jsi jako k tomu hned jako takhle přistupovala k tomu podnikání, jako, nebo že to je podnikání jako, na začátku, jako. No, jak jsem jako říkala, pro mě asi ten krok jako nebyl tak velký, nebyl těžký, ani jsem nad tím jako nepřemýšlela vůbec. Jo. Ale já jsem vlastně o tom jako přemýšlela už nějakých pár let, že jsme řešili vlastně i ty dražby a nějaký jako výkupy a přeprodej. No tak počkej, tak to řekni teda od začátku vlastně, co tebe k tomu jako přivedlo, nebo, protože já myslím, že i ten náš společný jako příběh je zajímavý a jak jsme se vlastně seznámili, že to je, myslím, další takovej milník, jak jsem říkala, že, to je pravda, no. Že jsem našla já ten inzerát před 11 lety, tak si myslím, že pak pro mě hodně důležitý bylo, když jsem narazila na tvůj facebookový post, jako. Tak povídej. No v podstatě, já bych se vrátila teda úplně na začátek, tak pro mě jako primární motivace byly peníze. Já mám ráda domečky samozřejmě. Ale já jsem potřebovala nějakým způsobem zajistit rodinu. Manžel pracoval tehdy u policie ve státní správě, takže jako plat omezený nemůžeš se ani přivydělat. Jsme měli taky velmi podobný. No. Jsme se nemohli na ty partnery úplně v tomhle spolehnout. Přesně. Jako. A zároveň vlastně jsme už měli první dítě a začali jsme si plnit náš velký sen a to je dům prostě se zahradou.
Takže jsme si koupili pozemek, postavili jsme dům a mám pocit, že už jako, nebo nějak předtím, už jsme udělali nějaký první, jako vydražili první byt a A jak ti to napadlo, že jako vydražíš byt Já už vím. a prodáš ho za víc peněz? Ty, jako mazec, jak je to vlastně už tolik let, že člověk i zapomene vlastně, jako, kde to jako začalo. Ale to bylo, protože jsme řešili exekuci v rámci rodiny. Aha. A, jasně, jo. No. A já jsem vlastně musela vyplatit toho exekutora, aby vlastně... Jste nepřišli o ten majetek. Jo, aby ta nemovitost nešla do dražby. A pak vlastně, jak jsem do toho jako takhle vplula, tak jsem si říkala, hele, a tak se podíváme na nějaký dražby, nebo já nevím, tak třeba něco vykoupíme z exekucí a vyplatíme to. Vlastně já jsem měla to podnikatelské myšlení prostě od začátku. No, protože potřebuješ vlastně, vidíš ten jako rychlej výdělek za relativně jako krátkou dobu a v podstatě jako z mé strany tam byla obrovská jako míra naivity. Že si vlastně ani... Tak to máme nějaký společný na začátku. Jo, že vlastně ani jako, tak to by si mohlo stát. No, prostě jako to může stát milion. No, jasně. Ale ono jako nám to všechno vyšlo. Ale vlastně, když to nevíš na začátku, jak je to možná výhoda. Přesně. No, takže to jako vycházelo. A pak ale přišel moment, kdy já jsem vlastně to neuměla posunout dál jakoby s těma dražbama, protože jsem měla pocit, že už tam jako nastoupilo hrozný jako... Kvantum lidí. Kvantum lidí, přesně. A nebyl tam ten prostor, takže... A i jsme měli jako domluvenýho investora, pro kterého bychom to jako dělali, ale jako já jsem, jako najednou to nešlo. Tak jsem si říkala, jo a vlastně i ty nemovitosti, které jsme jako třeba koupili, tak mám pocit, že jsem něco prodala sama, něco jsem dala jako do emek, že jsem si to dala jako do inzerce a ozvali se mi jako nějaký makléřky z emek a ty mi to prodali. A já jsem jako je v tu chvíli hrozně obdivovala, že jako to umí celý jako obsáhnout. Jo. Zrovna MK. Jo. Dobře. Protože si mi prostě sami jako, kam tak jo, tak je to jako bez smlouvy, tak vlastně jako žádný riziko tam, já jsem vůbec nevěděla o nějakým jako homestagingu, nic prostě. Jakože smlouva nějaká, jako. Smlouva, nic. Jo, takže jsi to dala do inzerce a oni se ti klasicky ozvali sami. No tak to myslím, že se k tomu taky ještě dostaneme, k tomu tématu, jasný. No a oni to prodali za nějakou dobu, tak jsem si říkala, hele, to jako je dobrý. A začala jsem se o to jako víc zajímat, ale furt jsem ti jako neměla pocit, že že nejsem tak chytrá, nebo to je prostě velký balík věcí, který musíš obsáhnout, jako jo, a mít na to v uvozovkách koule, jako, tak tady jsem teda a já vám to zařídím. Jo. A taky to sebevědomí, A taky to sebevědomí. Což si myslím, že je další velký bod, o kterém budeme tady mluvit v dalších dílech, protože to je, myslím, hodně velká překážka pro spoustu žen. Ano. No a vlastně pak jsem začala pomalinku sledovat různý jako makléře na sociálních sítích, jak to dělají, co říkají. A začala jsem si o tom dělat nějaký obrázek vlastně. No a až jsem začala teda přemýšlet, že bych to mohla zkusit a to byl vlastně právě to je ten klíčový moment teďka, viď? No jo, když jsem napsala vlastně, je facebooková stránka Realitní makléři a já jsem tam napsala, že bych chtěla úplně jak naivní, jako ovečka. Dobrý den, chtěla bych pracovat jako makléřka a nevím, co mám dělat. No ale ty jsi to, myslím, tenkrát jako napsala ve smyslu, že jaký jsou, jako jestli je lepší začít v nějaký síti, nebo v nějaký jako třeba jenom platformě pro jako nějaký samostatný makléře, anebo úplně jako na volný noze. A jestli by ti jako někdo jako neporadil, co vlastně je jakoby, že na ten začátek nejlepší. To myslím, že v tomhle smyslu to nějak bylo. Jo. No. A vlastně já jsem se strhla bouře, strhla se bouře, ale vlastně já jsem, jak jsem zmiňovala, jsem sledovala ty profily makléřů, tak jako úplně nejvíce mi líbil Michal Souček, ale nikdy bych mu jako mimochodem teda zakladatel ještě s Hondou Novotným Kvara, ano, platforma pro nezávislé makléře, jenom pro ty, kdo třeba neví. A já jsem tam nějaký hrozný blok, jsem si říkala, pane bože, on je ten Karel Gott v realitách a já bych mu nikdy nemohla zavolat. Ježiš, to je dobrý Karel Gott. Jo, teď já mu nikdy nemůžu zavolat a co já bych mu řekla, dobrý den, Michale. Se mnou nebude jako bavit. No a vlastně on mi tam na tenhle můj post napsal,
hele, další fejkový profil, který tahá informace, nebo něco jako v tom smyslu. Tak jo. to už ani nevím. To už on mi na to tohle napsal. Aha. A já jsem si říkala, ne, ale já jsem skutečná, nebo jako... jo. Tak to byly 10 příspěvků. A pozor, a napsala mi Kamča. No, ale já jsem ti tenkrát napsala do soukromé zprávy totiž. Tak to už si nepamatuju. No, protože já jsem říkala, já se tady nechci zabřednout tady do toho vlákna, kde tam opravdu ti psalo spousta majitelů, samozřejmě těch franchise, že jo, těch kanceláří, zvali tě na kafe a pojďte k nám. Jo, to je pravda, no. Promluvíme si o tom. A přesně jsem si říkala, jo, tak samozřejmě jí chtějí jako nalanařit, jo, prostě. Takže jsem si říkala takhle, prostě to tady zanikne, já nemůžu jako ti napsat takhle a jsem si říkala, já jsem to vlastně řešila jako taky, jo, prostě před pár lety a něčem mi to bylo prostě sympatický. Takže jsem ti napsala vlastně soukromou zprávu a no a pak jsme nějak, já nevím, proč se na to zareagovala zrovna na tohle, jestli to bylo jako tím, že to bylo jako takhle jako zpráva. No, vidíš, jsme se měli prostě potkat. Jo. Ne, je to tak a vlastně jsme si dali kafe, vej, tenkrát na Smíchově, nakonec jsme tam byli asi 3 hodiny, jako strašně dlouho. Zjistili jsme, že máme obě 2 malé děti, 2 malé dcery, prostě, že chceme prostě se musíme postarat jako o ty naše rodiny jako z větší části i my. Nechci říkat sami, ale jako i my. A tak to bylo hrozně fajn. A vlastně od té doby to nějak funguje, viď? No, jo, asi jo, doufám. Takže ty si mě i dost si mě motivovala samozřejmě s Michalem, pak jsme si zavolali s Michalem a vlastně všechno nabralo jako úžasný spát. No, protože já jsem vlastně v té době byla v Kvaře. Jo. Já jsem byla v Kvaře, ale měla jsem za sebou zkušenost, to je asi taky potřeba Právě, to bylo pro mě hrozně důležitý. Já jsem i uvažovala o Remaxu, jakožto o značce, která pro mě jako je symbolem nějaký jako stability, určitě. Nějakýho jako servisu a nějaký úrovně. Ano. Jo. Pověsti, prostě historie. Tak. Takže to bylo jako něco, s čím jsem jako hrála, že jo, tam bych asi jako mohla jít, to by jako nemuselo být špatný, to mělo nějakou úroveň. No ale pak samozřejmě jako Michal a jeho práce, tak to bylo to, jako kam jsem se chtěla dostat a co se mi jako povedlo. Díky tobě, že si mě jako, tak pojď do Kvary a neboj se mu napsat a on tě nekousne. Jo, no protože já jsem měla za sebou 4 roky v Remaxu a pak jsem právě, taky jsem Michala vlastně na sociálních sítích začala sledovat, nebo jsem ho viděla. Jo. A neuvěřitelně mě inspiroval, protože já teda na Remax nedám dopustit, jo, jako samozřejmě, jako skvělá značka, všechno. Já jsem tam spoustu věcí naučila. Ale zjistila jsem, že prostě ty remaxáci, a asi to dělá každá síť, prostě žiješ tam v nějaký bublině, kde oni tě udržujou jako ve smyslu, hele, my jsme nejlepší a takhle to tady děláme a takhle a jinak se to prostě nedělá, jo. Nebo aspoň takhle to bylo, jako mám pocit v té naší jako kanceláři. Ale zjistila jsem, že vlastně se to dá dělat ještě úplně jinak a o 3 levely vejš prostě a líp. Právě díky Michalovi, který myslím, že do dneška je velmi jako aktivní na těch sociálních sítích a že se takhle hodně jako zviditelnil. Takže jsem mu taky tenkrát jako napsala. Přišla jsem prostě do Kvary a začala jsem pracovat na volné noze. A to byl teda velký zlom, jako v mojí kariéře, to určitě. No takže proto jsem ti to tenkrát i doporučila, jako mně se tam strašně líbilo. Jo. A pro tebe s kratkou. No, takže a myslím si, že to jako pořád je jako nějaká jako určitě dobrá cesta, ale to můžeš asi spíš říct ty. Já myslím, že pro tebe to bylo ještě daleko větší ten krok, protože to byl začátek. A vlastně Michal ti dělal na začátku takovýho mentora, ne? Jak to bylo? To bylo úplně úžasný. No, jsme se vlastně vídali jednou týdně a dost to bylo jako individuální, že jsme prostě nejeli jako striktně nějaký témata, ale spíš jako to bylo to, co jsme jako aktuálně potřebovali řešit, nebo já jsem to tak jako vnímala a cítila, on je jako neskutečně inteligentní člověk, takže a já jsem z něj vlastně, jak bych to řekla, mně se hrozně líbilo to, s jakýma nemovitostma on pracuje. A tenhle vibe já jsem potřebovala jako dostat od něj a to se mi povedlo. A s jakou jako elegancí, jakou úroveň tomu dává, jakou prostě nabízí službu pro klienty. To bylo přesně to, jako to, co jsem potřebovala. Takže vlastně tam si začínala a všechno si se jakoby učila a rozjížděla to. Jo. Vlastně bez jediného kontaktu, bez jediného klienta. No. A všechno si vydupala takhle vlastně sama. Je to tak?
Je to tak. No tak to je skvělý. A tak to má být, asi ono to jinak nejde. Ale fakt jsem se o něj jako opřela. Dost jsem se o něj opřela. A to je důležitý, veď? No, jako že bychom si prostě jako volali, já nevím, denně, jako si kolikrát voláme my. Že zase mi volá. Holky vždycky říkají, mami, zase ti volá Blanka. Jo. Ne, to ne, si dělám srandu samozřejmě. Používají horší výrazy. Ne. Tak to je vtipný. No. Když mi berou telefon, můžu to vzít? Vždycky říkám, jo, můžeš. Jo. Ne. To samý mi říká teďka Tereza, asistentka, no. To její malá teďka začíná mluvit a ona mi nějak říká, ale ty... Jo, počkej, já vždycky, když jí namlouvám hlasovku, tak říkám ahoj Teres a teď říkám a ta malá furt chodí a říká ahoj Tes. Volá ahoj Tes. Jo. Jo, tak já myslím, že to je všude stejný. Tak to je vtipný. No, ale teď jsem ztratila nic, člověče. No, jo, promiň, že si říká, že si voláme jako denně, takže s Michalem jste si nevolali. Jo, to nebylo takhle bázi, jako intenzivní, ale o to vlastně... Nevím, o to větší to mělo asi úroveň, jako to, že jsme se opravdu viděli jednou týdně. Měla jsi nějaký úkoly od ní zadaný? Jako? Měla jsem od ní úkoly, přesný jako vedení, bylo to jako systematický, nevím, no, jako fakt báječný. No, byla jsem v těch jako nejlepších rukách, tak to jako vnímám, že jsem si asi, nevím, v tu chvíli nemohla jako vybrat líp, jo, no. Že tohle bylo super rozhodnutí, se opřít o někoho jako fakt silnýho. A že jinak je to asi sakra těžký. Jinak je to sakra těžký. Jako víš co, plácat se v tom, jako... Ale vzít to rovnou s kratkou k tomu nejlepšímu, který tě může naučit ty systémy. Vidíš za ním prostě jako stovky spokojených klientů, úžasný zakázky, tak to prostě asi jako dělá nějakým způsobem, že jo? Jo, tohle si myslím, že je jedna z věcí, proč my jsme se teda, když se k tomu vrátím, asi rozhodli začít dělat tohle. Začít prostě, nebo založit Ladies in Real. Protože, když já to jako můžu teďka zpětně, když to takhle říkáš, úplně na rovinu, tak když já to srovnám s tím, jak jsem začínala v Remaxu, a teďka nechci vůbec jako generalizovat, v každý té franšíze je to určitě nějak jinak. A říkám, jsem vděčná za všechno, co jsem se tam naučila. Nicméně, jsem fakt byla hozená do vody a prostě děj se vůle boží, jako dělej, co umíš. Ano, prošla jsem nějakým třídenním školením, základním, kde vám jako řeknou, co to je LVčko, co to je katastr, kdy se tam chodí, jaký jsou otvírací hodiny. Teď to přeháním samozřejmě, ale je to v tom smyslu, jako ne, samozřejmě spoustu jako dalších věcí. Nicméně za 3 dny se nemůžete naučit prostě všechno to, jako učíme se každý den a pořád dokola, pořád nový věci. A pak jsem byla hozená do vody. Jo, žádný prostě, hele, tady máš nějaký jako naší databázi klientů a pracuj s tím, nebo začínat na nějakých pronájmech, kde si můžeš s těma klientama vybudovat vztah, nebo prostě nic. Takže jsem si to taky musela jako vydupat ze země. A ještě bez toho mentora, jako jo. Takže jsem se naučila samozřejmě i spoustu jako chybných postupů, nebo jsem se nenaučila všechno vlastně a teprve potom jsem zjišťovala, říkala jsem, aha, protože jsem takhle nedělala od začátku. No, takže mě to stálo sakra jako 10 let jako úsilí, abych se dostala tam, kde jsem dneska. A jak jsi začínala, jenom že ti takhle do toho vstupuju, jako tak... To se přidává, viď? No. A to si řekneme příště zase. Ne, tak začínala jsem jako úplně nejjednodušší. Prostě jsem si udělala jsem si v excelovskou tabulku a do té jsem si naházela všechny lidi, co znám. Kontakty ze školy, z práce, kamarády, známí, prostě jako sousedova psa, já nevím, jako jo. Ale a prostě napsala jsem jim takový e-mail. Tam jsem, myslím, trošku jako vytěžila z toho, že jsem se tím psaním jako živila před mateřskou a že mi to úplně nedělá jako problémy, ne, že bych se v tom vyžívala, ale jsem schopná asi dát jako dohromady 10 slov. A napsala jsem takový e-mail, tak prostě jak to cítím a jak to dělám celou dobu, jako úplně upřímně, otevřeně, že jsem začala novou prostě etapu svého života a že potřebuju prostě na začátku nějakou jako podporu a že jim o tom dávám vědět a kdyby prostě cokoliv potřebovali v těch realitách jako pomoc a poradit, takže jsem to začala dělat. Samozřejmě velmi zkrácený, jako, ale možná bych ho ještě někde dohledala, ten e-mail, i když pochybuju, jako, že jsem si to někam uložila tehdy.
No a vlastně se mi ozvala holčina, se kterou jsem ležela v porodnici. Mm-hmm. Takže zase jsme u toho tématu, že jako mě se tam všechno propojuje, jako to ženství, mateřství, protože prostě tohle byl první kontakt, jo. A to je holka, my od sebe bydlíme doteď 100 metrů vzdušnou čarou a my jsme se neznali. Prostě, protože je to o 3 ulice dál, neznali jsme se a takhle prostě v porodnici se bavíme. Odkud seš? Ona, já jsem z Dubečka, já říkám, já jsem taky z Dubečka, kde bydlíš? A to, no prostě, hele, to byla další jako neuvěřitelná náhoda jako v životě, která mě nasměrovala. No a tahle Iveta, to určitě zmínit můžu, Iveta se na mě zlobit nebude, tak my vlastně řešili prostě nějaký dědictví, bohužel, což se jako v naší branži samozřejmě stává dost často. Pro ně bohužel, pro mě vlastně to byla první zakázka. Jo. A svěřila to mě. Znali jsme se v podstatě jako z té porodnice, což ale jsou takový silný, že jo, někdy vazby. No a tak jsem začala prostě, byla první zakázka, takže o tom si řeknu určitě příště něco víc, ale takže úplně prostě jako tenkrát vlastně jednoduše, já jsem neměla Facebook, hrozně jsem s tomu bránila a je to prostě rok 2014, že jo, takže strašná jako historie už. A ani to nebylo běžný tenkrát prostě být na sociálních sítích, to vůbec tohle se jako nedělalo. No, takže po e-mailu. No, úplně po staru. Rozesílala jsem teda dopisy a neinzerovala v anonci. No. A co jsem věděla, že prostě studený volání jako v životě dělat nebudu, protože na to nemám. Nemám na to odvahu, neumím to, upřímně to říkám a když někdo mě takhle volá, tak jsem strašně jako vytočená a nesnáším to. Takže se snažím řídit heslem, co nechceš, aby jiní dělali, tobě tak jim nedělej, nebo jak se to říká, něco v tomhle smyslu. Takže to jsem nedělala. No, takže takhle, jednoduše. Nebo jednoduše. No byla to zase velká náhoda. Takhle to bylo jednoduchý. Takže takhle je to jednoduchý, prosím vás. Takhle to samozřejmě není. No, je to všechno zajímavé. Takže když to teďka takhle říkám, je to strašně zajímavé, jak některé momenty opravdu tě jako nasměrujou a pak to všechno ale dává smysl jako dohromady. Že prostě se s někým potkáš v té porodnici a s někým se potkáš pak přes Facebook a takhle to je, no. A jedeš. No a vlastně ještě, když se vrátím k tomu našemu projektu Ladies in Real, tak co si tam vlastně jako vnímala? Víš, jako tady ty věci, já třeba vím, že jak jsem říkala, jsem si s Michalem, jako že jsme se vídali jednou týdně, ale vlastně jako ty a pak ještě Klárka později, tak vy jste byli vlastně ty přítelkyně na telefonu s těma jako denníma věcma. A jak mám stáhnout LVčko, nebo a víš, a řešili jsme spolu opravdu jako to nejsou kraviny, to jsou jako hrozně důležité věci, které potřebuješ podchytit. A vy jste mi jako vždycky říkali ty zkušenosti z těch jiných obchodů a já jsem to třeba udělala takhle a tady by jako, a dej si pozor na tohle, jakože tohle pro mě bylo úplně jako mega důležitý. Víš, že ty jsi jako, ty jsi pořád můj přítel na telefonu a protože jako ty situaci v těch realitách, to je jako já nevím. Never ending story, přesně tak, jako tisíc možných scénářů, jako jak to může dopadnout, jak se to může vyvíjet, co se může pokazit, jako ano. A na to všechno si dát pozor. A vlastně každý obchod je jedinečnej. Jako my nemáme dva obchody pomalu jako stejný. No to vůbec, no, absolutně. A takže tady ta zkušenost tvoje pro mě jako byla neocenitelná a děkuju ti za ní, jsem za to hrozně ráda, že jako zvedáš ještě telefon. No, takže tady to sdílení jako, no. Hele, teďka si řekla teda slovo sdílení, jo. Já si myslím, že v poslední době je to strašně už jako až zprofanovaný slovo. Ale a jako určitě, jako, nebo proto si myslím, že jsme i se rozhodli tohle udělat, jako tu naší, založit tohle Ladies in Real. Protože, jak říkáš, mě ten mentor na začátku úplně chyběl a proto jsem udělala spoustu chyb, jak jsem říkala, který bych si mohla odpustit a bylo by to všechno jednodušší. Ty jsi ho měla
ale nebylo to možná takový úplně, jak by si představovala. A hlavně, víš co, my holky, jako my si to a máme řekneme. to jinak, viď? Než když je to chlap. Ne, jo, tak jo. je to. No. Tak počkej, aby jsme nevyzněli jako úplný feministky, to ne. To vůbec. No ale ne, protože tam je vlastně je to jiný. Je to úplně jiný. Mm-hmm. Ale my hlavně jako my si voláme, půlku věcí jako semeleme biznis, semeleme zakázky a pak a co doma, a co holčičky, jo. a jak se ti to, jo, a prostě jako řešíme. Co dovolená, koupila jsem si prostě, novou bundu. Jo, osobní věci. jo, já tak tomu jako, patří. No, určitě. No tak proto jsme to vlastně jako si řekli, že Ježíši Kriste, tady to chybí, jako. Jako všichni jako tady mluvíme na tom trhu realitním jako o sdílení, jak si musíme jako pomáhat a ta spolupráce. Ale podle nás, myslím si, že tady opravdu to, že vám někdo s váma bude sdílet ty těžké začátky, naučí vás něco třeba, nebo vám prostě jakkoliv pomůže a dá vám opravdu tu 100% péči, tak tady ty prostě to tady není. Protože jako nějaká velká síť, ta po vás šáhne, samozřejmě dá vám nějaký základní zaškolení a pak se dějí vůle boží, jo. Nějaký mentor taky se vám bude věnovat, bude mít svoje ale zakázky, nebude to prostě jako, ale budete se třeba bát mu zavolat jako každých 10 minut nebo každou půl hodinu s něčím, s každou kravinou. Ale jak řekla Blanka, asi jako tyhle i denní ty detaily, tyhle pro vás možná, jako který si budete říkat, že to je kravina, tomu jako volat nebudu. To je to, co vy potřebujete jako řešit, že jo? Když začínáte, nebo když chcete někam se posunout vejš, nebo když si nejste vůbec jistý, jestli je tohle pravý jako prostě ty reality jako pro vás. A ta zkušenost, jak ten obchod třeba správně nastavit, jako... Přesně, jak toho klienta vůbec oslovit, prostě co dělat na první schůzce, jak se k němu dostat, jako tam je toho miliarda. Jak vést obchod. Přesně, jako jak vést obchod, jak si jako jak pracovat s právníkama, jak prostě připravit tu zakázku, na co nezapomenout, na co si dát sakra pozor a opravdu to nepodcenit u žádného případu. To jsou věci, které jsou strašně důležitý. My si myslíme, že tím, že jsme obě jako ženský, jsme obě mámy a umíme prostě se starat o ty svoje blízký, doufám teda, i když nevím, co by vám na to řekly moje dcery. Máme i některé vůbec doma. Ne, ale myslím, že to fakt jako máme asi všechny jako ve své přirozenosti se o někoho starat. Některá víc, některá míň. Tak si myslím, že my i těm klientům tohle totiž dáváme, víš, Blanko, jakože se o ně staráme hezky. Jakože to je takovej ten ženský přístup a dáváme jim tu 100% péči. Tak jsme si řekli, že jakouhle 100% péči jako můžeme poskytnout i jiným prostě holkám, ženským dámám, ladies, který by chtěli buď začít, nebo se posunout někam vejš v těch realitách a potřebujou jenom, to je strašný, jako to není jenom, ale potřebují tu podporu, protože jako sdílení a podpora, jak jsem řekla, je sice zprofanovaný, ale podle mě je to strašně důležitý. Já jako snad, kdybych tě neměla, tebe a Klárku, tak povědej mi o tom, já už taky kolikrát jsem říkala, ježiši, proč, to nejde, potřebuju a prostě stačí si o tom jenom promluvit. A jako ono občas teda zjistíte, že jsme na tom všechny úplně stejně. Že prostě všechny máme nakonec jako malý sebevědomí. No všechny ne, ale většina z nás úplně nevěříme, jak bychom mohli. Máme spoustu omezení, které plynou z toho mateřství, z toho, že se staráme o rodiny, že nemáme jenom na starosti prostě jenom to své podnikání. Protože jsme vždycky si říkáme s Blankou, jako máme okolo sebe spoustu úspěšných makléřů, kolegů, který já jako obdivuju za to, co dokázali, jsou určitě skvělí. Ale já to prostě, jako dlouho mi trvalo se smířit s tím, že vlastně taková nikdy nebudu. Nebudu takhle úspěšná nebo takhle vidět, protože to nejsem já. A je důležitý si v tom asi najít tu autenticitu a říct si, prostě jsem ženská, já mám dalších jako 150 000 jako povinností a dělat to tak. Jasně. A prostě udělat z toho tu výhodu. Tak. Říkáš jsem to moc hezky. No. Ježiš, teď jsem se rozněžnila. Ne, ale tak, takže nebo já nevím, co jako, protože co k tomu jako... Co k tomu řeknu? No. Já bych zmínila ještě to, že prostě v tomhle setupu já jsem vlastně, jako Blanka jsem nenašla jako lepší způsob výdělku peněz, jakožto one man show,
Takže ano, práce v realitách znamená sáhnu si na krásný peníze, když to dělám dobře. Ano, aby se ke mně klienti vraceli a všichni byli spokojení. Takže já jsem nenašla lepší způsob výdělku peněz. Určitě jako existuje, ale já jako Blanka s těma schopnostma, který mám a v té situaci, ve které jsem prostě, tak tohle jako je moje cesta. A takže jako dostat se k Ladies in Real jako do spolupráce s náma neznamená prostě jenom to, jako že si tady budeme volat a budeme prostě řešit jako jakou mám bundu a jakou jsem si koupila kabelku. Vlastně je to úplně, jak bych to řekla, my spolu řešíme jako opravdu hluboký věci, jako životní. Ano. A řešíme to, aby jsme se vlastně dostali do úplně jiného světa, než ve kterým teďka jsme, ve smyslu investic, ve smyslu pasivních příjmů, ve smyslu nezávislosti a svobody. Takže to je ta cesta, po který jdeme. A reality jsou začátek. To je prostě, to je ta vstupenka do toho jiného světa. A takže já jsem jako vděčná za to, že jsme na té cestě spolu, že jsem tě poznala a uvidíme v dalším díle. Já se ženu brečet, to jako jsme úplně, děkuju, mám to stejně a přesně, jako chceme určitě i svoje životy někam posunout, ale s tím, že samozřejmě to, co děláme, chceme dělat dál, dobře. Ano. Ale chceme to naučit třeba, anebo to předat, nebo to sdílet i s někým dalším. Takže to je, proč jsme tady a proč to děláme. Tak. Děkuji moc, Kamčo, za rozhovor. Bylo to super. Ty jo, to jsme zase probrali toho. Ale já myslím, že dobrý. A v dalším díle si určitě řekneme, jak teda začít a bez čeho to fakt nejde. Tak, budu se těšit. Já taky a jestli chcete, tak si nás pusťte i příště. Mějte se. Ladies in Real.